je tady jako řádný člen cyklistického spolku. Ve stíku, usměj se. No. Já taky blbec jsem to tady nechal. To tě nebolej patičky. Nebudou. Takže se tu kořálku pidám. Dotočíš, ne? Aha. Bude na YouTube blesk poprvé. Jak uním. Dodej tomu kopeč jako krava. Vodosenost. Mávejte hezky. Vypadně. Máváme, to je YouTube. Ahoj. Ahoj, mávejte, vyhněte se. Vyhněte se. My to vyhněte, ne?